To už jsem viděl ve svých snech. Co je to? Kde žije ta rodina nyní? Co to má být? Udělal jsi tohle, podívej. Půlku už mám hotovou. Jste připravený? Všechno jasný? No hlavně buďte rádi, aby vám nevypadaly zuby. Babička mi pomohla. Veš tak hodné poklade a přineseš mi tu červenou bavlnu? Od nás si hlad? Chyba si to stačí. Neslyšíš? No tak konec. Ten pes má hlad? Teď mi dej tu žlutou bavlnu, ano. Ale ty bas nenechá Robi mu skoro nic? Děkuji, ano. Dělej. Před zjiště. Tati? Mohli bychom mít televizi jako normální ostatní rozumí lidi? Ne. Přeci z tebe nebude idiot. Jenom kvůli tomu, že není televize v barátku. Ale já bych to chtěl vidět. Tak se musíš snažit. Na komm. Mal sehen, ob das Baby hier wieder läuft.